Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 9. 11. 14. 30. 49. 34. 76. 2. 26. 60. 17. 80. 75. 52. 43. 63. 50. 33. 46. A číslo 21. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 4, 6, 2, 4 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.